Čus, Švrika, dneska už Švrika z dalšího Minecraftu a dneska lidi vám chci ukázat jeden takový super Tower Defense server, který úplně teďko před nedávnem vznikl. A pokud neznáte toho youtubera Kaptena Sparkleze, já jsem si, že ho znáte, on je docela dost dlouho na YouTube scéně, tak jo, ten server je od něj. Ten server se jmenuje Fallen Kingdom a jde vlastně o to, že ten server je vlastně Tower Defense server o tom, kde si uděláte svoje vlastní království a musíte ho tam zabezpečit proti ostatním lidem, kteří budou třeba chtít na to vaše království najíždět a chtít ho vykrást. A zároveň vy, když budete online, tak si můžete právě takhle najíždět na ostatní lidi a vykrádat je a získávat takhle víc a víc peněz do vašeho království a aby takhle mohlo vaše království super rychle růst. Já osobně se ten Tower Defense ještě nehrál, koukal jsem se na celý videjko od Kaptena Sparkleze a zároveň mi vysvětloval něco Martin. Čau Martine. A vlastně pro mě to bude dneska first feel a já se to strašně těším, protože já osobně mám hrozně rád Tower Defense hry, s Makinou je hrajeme skoro furt, jak už na Robloxu, nebo i na mobilu, nebo i na počítači, jsem tam prostě si zahrám nějaký ten Tower Defense. A vlastně to už možná i víte vlastně z Minecraftových videí, že občas natočíme nějaký ten Tower Defense, takže už to prostě můžete vědět. No já to nebudu zdržovat lidi, my se instantně připojíme na ten server, je to na 1.16, takže je to na úplně nejvyšší verzi a hned instantně tady máme týpka, který nějaký William, který na nás začíná mluvit. Jinak by the way, pokud byste chtěli další pokračování z toho Tower Defense serveru, hoďte tam ten like a když tady bude 800 likeů, natočíme pokračování a jdem se od toho pořádně vrhnout. Ok, teďka začíná teda mluvit, že rád, že tady konečně vidí nějakou jako, jak to říct, přátelskou tvář, chápeme se. A předtím, než teda se stane král, takže prý máme teda si stáhnout resource pack, jasně. Resource pack je tady hodně důležitý, protože tady máte customizovaný věci, jako ty věže, anebo barikády, což je prostě luxusní, vypadá to fakt skvěle. Dáme si tam teda ten resource pack a jo, počkáme furt, co teda ten William, jo, teď se mi to načítá. Ano, a máme to teda nastavený, vypadá to, že má jsem nějaký zaseklej tady, co se sakra děje. A William teďko tady to vidíte, jak nám jako k nám William jakoby jako promlouvá, což je docela hustý. A every time you enter Fallen Kingdom, this resource pack will be applied automatically. Jasně, pokaždý, když vlezeme sem, tak se nám automaticky ten resource pack dá. Prej, jestli máme se rozhodnout, jestli jsme král nebo královna. No, samozřejmě jsem král, mám jako na to, počkej, kliknout na tohleto, takže samozřejmě král, kámo. Teďko kdybych kliknul na toho krále najednou. Takže ty jsi královna, dobrý den. A já pojď, co? Dobře, už teda evidentně s náma domluvil a tady máme našeho krále, který evidentně jakoby vlastní celý tohoto království. Tohoto evidentně bude jakoby asi naše, nebo já jak to mám pochopit. Máme teda mu teďko tady dát jméno našeho království, jak se bude jmenovat. Jako co jiný mě mělo napadnout, prostě sorry. Wakanda, Makanda, já prostě chci mít svoji vlastní Makandu. Krásné království si myslím. Accept. Tohle je moje nový království. A noble name, ano, přesně tak. Co jsi ještě k tomu ještě něco říkal? Jočko, počkej. Ne, my si budeme ještě volit barvu jako naší vlajky, pokud to chápu. No samozřejmě červená, ty kráso. No jasně, všude máme červenou, kámo, nejvíc. A ještě sekundární barva, kámo. Sekundární barva, hele. Tak jaká by mohla být dobrá sekundární barva? Možná červená a bílá? Tak to je na prd, no tak to ne, kámo. Takže hele, primary color si máme červenou, tu já chci, ale jaká bude teda ta druhá? Jak to uděláme? Černá, to je taky divný. Spíš to možná, pojďme to zkusit schválně udělat v obráceně. No jo, to už by trošičku jako celkem šlo, když si vezmete, že bychom měli právě takhle bílo-červenou. A nebo teda v obráceně. Teda osobně se vám přiznám, že ta černo-červená barva se mi celkem líbí. Myslím si, že ty barvy si podle mě budeme moci potom zase nakustomizovat, takže doufejme, že to tak bude v pohodě. Dobře, let's set up your kingdom defenses. Teď k nám promluváte ten král, že teda si máme teda dát nějaký právě ty obrané mechaniky právě proto, aby jsme nebyli jako napadnutí tak lehce, že jo. Follow me to the bottom of the stairs, I'll show you where your enemies will begin their raid against you. Jasně, takže máme jít teda za ním. Počkej, to už to vypadá celkem zajímavě. A tady teda evidentně uvidíme, kudy teda jako po nás půjdou, ne? Enemies must follow your raid path when attacking. Defense towers me on base. Jasně. Počkej, takže my si uděláme svoji vlastní cestu. Kudy právě oni teda jako ty nepřátelé jakoby půjdou, jo? Chápu to dobře. A po té cestě my si tam teda budeme moci dát právě jako dál ty, jak se tomu říká, no, ty věže a podobně. Takže tam to prostě půjdou.
půjde, no. Hele, takže schválně, placepad. OK, no tak to je cool, kámo. Čuž na to, já si můžu jako udělat svoji vlastní cestu. A krát koukám, že můžeme mít maximálně 64 bloků. No tak to je docela takový jako naprd, osobně se vám přiznám. Že 64 bloků je docela málo. Docela bych očekával, že jich bude víc, takže nevadí. Hele, tak já to udělám asi jednoduše takhle. Udělali jsme si takový esíčko, kde teda můžeme dávat takhle ty věže třeba tady takhle na ty strany a ono to bude jakoby mít velký dostřel. A teďko to teda musíme asi nejspíš táhnout skrze tady tyhle ty schody. Tak to takhle dáme tady skrz schody a pokračujeme dál. Takže asi sem předpokládám, že bychom to teda mohli dát na ty schody, na ty schodiště. 34 už máme ty kráso, no. Támhle to teda reálně osobně nevím, co teda značí. Jestli třeba tady to teda má, ne, to ne, tady to končí. Jasně, tady máme teda, že jako další schodiště dolů. Takže my to můžeme fakt tady jako protínat úplně totálně, jak se nám prostě zlíbí. Reálně, jak se nám zlíbí. Mě by osobně zajímalo, jestli si třeba potom budeme moci vylepšit právě tyhle ty cesty, že by to bylo třeba delší. To by bylo mega hustý. Kdyby to takhle fakt fungovalo, tak to by se mi fakt líbilo. Kdyby jsme takhle si teda mohli to takhle rozšířit, to bylo peckový. Takže takhle. A teďko jsme teda dole. Jasně, a tamhle už teda máme teda jako království, jako by nebo království. Už tam máme teda ten vstup. A myslím si, že tam asi nejspíš teda musíme to tady zakončit, teda jo. Takže já to jenom takhle tady udělám takový menší esíčko ještě momentálně a zakončíme to sem. Super. Tady už máme teda krále, který jde teďko k nám. A it looks like you've reached the base of your. Jasně, jasně. Would you like to continue to this raid? Jasně. Myslím si, že jako to asi momentálně necháme. Doufám, že si to teda budeme muset taky v budoucnu upravit. Podle mě snad jo. A pozor, teď už jsme teda tady, už teď krásně sedíme a král Vendaly, parádička. Co k nám teda říká? I can sense blah, blah, blah. Je to nějaký dlouhý kou a získali jsme 1200 goldů, paráda. Teďko máte tady prý nějakou, že builder z hadku, protože nějaká jako budova, která mi dovolí potom jakoby stavit další všechny možný jiný stavby. Takže to se celkem hodí. Osobně, když jak se tady udělala teďko tady ta cestička, to je hustý. Prý to teda můžeme položit úplně totálně kde chceme, takže jo, tak to rovnou vidíte, ne? O, tak to je topovka. Počkej, ale tak jako kde to já postavím, no? Počkej, pojďme se kouknout tady dozadu, protože tam nemáme teda žádnou tu cestu a byl by to možná lepší. Schválně, jo, tady už koukám, že už mám dokonce i zelenou, před chvíličkou tady byla zelená, takže počkej, dáme to třeba sem pravým tlačítkem, můžeme se kouknout, jak to teda bude vypadat, myslím si, že by to mělo být asi takhle v pohodě, place down. Parádička. No a máme teda builder z hadku. Takže to je teda místo, kde teda budeme moci teda získávat nějaký blueprinty. Purchase a bank blueprint at your builder's hut. OK. Máme si teda koupit blueprint na banku, kterou teda bychom měli asi nejspíš položit někde tady zase. Having teda vlastně někdo battle scroll down different inventory slot. A, jo, dobrý. Tak, já bych si ji asi dal někde vedle toho úplně totálně. Takže pojďme ji dát třeba takhle. Možná si to potom budeme moci taky jako nějak přemišťovat, ale třeba taky ne. Já doufám, že jo, protože pokud ne, tak jsme totálně v řiti. A jestli jsem to tady položil nějak úplně totálně na prd, tak jsme úplně totálně v řiti. No, nicméně, máme si teda koupit teďko barek blueprint, což je teda věc, kterou, wow, to je docela velký. To je věc, ve které teda budeme moci si trénovat své vlastní jednotky, pomocí níž budeme moci jakoby raidovat právě na ty ostatní hráče. Takže na to se docela dost těším, hlapčky. Takže můžeme to položit někde tady, kámo. Mám tady úplně všechno červený, že to je prostě strašně malý. Tady už to můžu dát, hlavičky, polož to, ukáž, jak to bude velký, kámo, počkej, ne, shiftem, tak, a já to dám trošičku, a tady by to možná mohlo být, počkej, jo, vedle toho přesně, já bych to tady takhle dal, nice, ty krásu, to je obří, a tady dokonce máme i takhle nether portál, koukám, tady máme archery, který jim trénujou, už hustý, ok, a máme teda teďko, co máme dát, máme tady dát farmu, farmu level 1 jsme získali, takže tu ani kupovat nemusíme. Máme tady tím pádem farmu, kterou tady položíme. Já bych jí farmu asi položil někde tady. Aha, to nemůžu projít, nevadí. Položíme farmu třeba někde sem. Ty krásu, to je taky obří teda, jako abych se přiznal. Tak to tady nepoložíme nikde, ty, nebo se mám místo, kde ty věci mám jako pokládat, to je šílený. Hele, dáme to třeba tady? Můžu to položit tady? Počkej, otoč to, kámo, otoč to. Potřebuji nějak otočit, hele. Otoč to, dělej. Počkej, dej to sem. Dej si to takhle sem. Nemůžu tady položit stále. To je strašně obří budova. Mi neříkej, ty
krásou, kam ty budovy potom máš jako dávat. Ale tak accept, no, prostě dal jsem si farmu teda sem. Já jsem na to strašně zvědavej, co dál. Place a blacksmith. Dobře, takže to je, jo, to se sem hodí. No hodí, to se sem úplně totálně jako vejde. Takže skvělý, za to jsem teda osobně rád, že se to sem konečně aspoň nějaká budova vejde. Posuneš se, prosím tě, posuň se, tak, pravím, ok, a polož to tam. Skvělý. Jenom teda jsem to teda dal úplně totálně na prd, protože mám teda vchod odsuť a nebo tamtuť. To je takový dost na prd teda. A jak mám teda tu farmu? Farmu jsem dal úplně obráceně. Ježíš Maria, takže, no i když tady mám schodiště, jo, ale je to úplně v obraci, takže to budu pak muset nějak otočit. Doufám, že se mi to podaří. A ještě mám tady položit nějaký mine, který na 100% teda bude jako ve stylu, že tam budou jako minovat nějaký jako věci, nebo nějaký suroviny, které se nám potom budou jakoby hodit, ale můžu to nějak tady dát sem třeba, můžu to položit tady, hele, schválně, jak to bude vypadat tady třeba, nebo počkej, já to položím jinak, takhle, to by možná bylo být fajn, ne, takhle z té strany. Jo, so we're back in, ježi moc se vážně zpívá tu písničku z Fallen Kingdomu, jo. Ok, teďko říká něco o tom, že mám položit nějaký barikády. Jasně, získali jsme teda barikádu, kterou teda můžeme položit někam jako tady k té naší cestě. Co jsem tak si koukal na to video od toho kaptena Sparkleze, tak prej, že ta barikáda by se měla dávat někam před nějakou věž, teda za věž, sorry. Protože aby ta věž neustále mohla střílet právě na ty lidi, když budou ničit tu barikádu. Pokud ta barikáda bude položená třeba takhle, počkejte, takhle, a ta věž bude až někde tady, tak ta věž nebude moci dostřelit přímo na ně, což je docela dost naprd, co si budem. Takže kam položíme barikádu? Já si myslím, že barikádu bychom mohli dát někam třeba sem, jenom teda je dost naprd, že se mi tady teda nechce nikde ukázat, jo, vidíte to, jo, hele, až teď. Takže pravým tlačítkem a takhle bych ji tady teda reálně položil. Máme první barikádu a tím pádem věž bych třeba položil třeba někam sem, teda pokud teda samozřejmě se mi nějaká, jo, tady mám další barikádu, pokud se mi třeba nějaká jako ta věž za chviličku jako dá, že jo, ty věže si budeme muset potom jako nějak upgradeovat nebo i kupovat podle mě, takže to bude celkem jako obtížný. Barikádu další bych dal asi nejspíš sem, no to je v podstatě zatím asi jedno, nějak to tady jakoby rozkouskujem a já si to stejně potom jako nějak ještě upravím, že jo. Ok lidi, dostali jsme teda první věž a to je konkrétně teda pro nějaká Archer Tower, chápem se, jo, vypadá to, že to je teda věž, která bude neustále střílet na ty útočníky pomocí luku. Tak to by bylo celkem fajn, já myslím, že bychom jí mohli dát třeba někam sem, protože přece jenom pokud ona bude mít dosah třeba ten jeden blok, nebo jeden, no, víte co, prostě jeden čtvereček, tak by měla střílet sem a ještě i tady by měla podle mě střílet, takže by to mělo být celkem v pohodě. Nice. Level jednička, můžem teda zároveň na ní kliknout a jo, nemůžem to teda dělat momentálně teďko, tak nevadí. Zombie Grave, což je věc, která by teda by nám tady měla spavnovat zombíky. Což nezní špatně, osobně teda akorát teďko jenom, kámo, funguj. Trošku mi to, jo, nějak se to buguje, mi přijde momentálně. No, to bude tím resource packem, ty kráso. Left click to place down. No však klikám, kámo. Tak tady evidentně to asi položit nemůžem, nebo já nevím, prostě je to divný. Nicméně, tak to dáme tady k této barikádě, aby se neřeklo, tak to dáme k barikádě. A jo, tady to položit už teda momentálně můžem. Nevím, co bude dělat ta zombie grave tower. Vypadá to, že tady tato zombie grave tower asi nám bude spavnout zombíky. Nevím, ale to se asi necháme potom překvapit. Co máme tady? Beehive. Což je teda včelí úl. Včelí úl bychom mohli dát třeba sem. Co by na to? Proč ne, že jo, hele. Hodíme ho sem, pravím a jo, je tam. Skvělý. Tady máme potom Snowman Forest, nebo Fortress, sorry. A to by nám teda mělo asi spavnovat sněhuláky, nebo sněhuláci budou střílet přímo z toho. To by bylo by celkem zajímavý. Položili jsme úplně všechny ty věže, které jsme do základu dostali. A tutorial complete, nebo Kingdom Camp. Lid mi to teďko napsal. Co je napsáno? Go see Jerry at the blacksmith to get started. Dobře, máme navštívit nějakého Jerryho, abychom teda konečně začali něco. A nebo máme dát potom lomeno K to manage your kingdom. A ještě něco tam někdo psal. A potom máme jít teda za Aaronem, abychom vytrénovali teda nějaký naše dotky, abychom mohli konečně na ten raid na někoho jinýho a získali konečně nějaký prachy. Tady náš nějaký ten nějaký, který nás tady chrání hustý. Nicméně, pojďme dát teda lomeno K. Mě by to celkem zajímalo,
co tady máme jako v nastavení. Kingdom management, you already have this page selected, jasně. Member management, tady můžeme teda přidávat, jako pokud bych chtěl třeba s někým hrát v koopu, tak si tady můžete přidat až 4 lidi, což je celkem dobrý. A pak tady máme rivals, takže tady máme teda jakoby možnost třeba si dát nějaký rivaly, který se kterýma budeme neustále bojovat proti sobě. Martine, těch se, hodím si tě tam. Tady zároveň můžu dát, že go to your home, můžu se instantně portout momentálně sem do těch mých osobních komnat, chápem se. Nicméně, já už ještě nahoru tady koukám a možná kouknu na moje království ze zhora. Mně se líbí hrozně, jak jsou tam ty věže a barikády a podobně, prostě mi se to strašně líbí, jak to má ten resource pack. Vypadá to prostě suprově. A když dám ještě teda toho lomeno K, tak si zároveň můžeme teda vyměnit ty naše barvy, což jsem si myslel, že budeme moc. A grace period, the feeling of safety surrounds you. Jasně, 1,8 hodiny ještě mu tady teda budu prý v bezpečí a potom už nebudu v bezpečí. Zajímavý. A raid logy, tady se potom můžu kouknout na to, když na mě někdo zautočil. Zajímavý. Jinak, máme teda do začátku 1200 coinů a 120 gemů. Nevím, co jsou ty gemy. Gemy předpokládám, že budou nějaká premium měna. Nevím, neznám. A ještě koukneme se tady ještě k dolů, protože tady koukám, že máme tady dokonce portál do Netheru, do Endu, který si budeme muset asi aktivovat a něco tím získáme, nevím. Castle Crypt, mine out and design your crypt to your liking. Počkej, takže já tady tyhle, když to vymajnuju, takže z toho můžu mít svůj vlastní místo, kde prostě jako si můžu cokoliv prostě udělat, jak chci, jo. Hej, tak to zní docela hustě. Teď mám taky další ještě portál. Tak to asi nic, no. Dobře, tak jdeme teda za tím týpkem, abychom si mohli udělat teda nějaký ten další quest a pokecáme i o tom, jak abychom teda mohli jít na nějaký ten raid, ne? Uděláme si nějaký ty jednotky, jsem na to zvědavej. Takže, prej máme teda nejdřív zajít teda do toho blacksmithu za tím Jerrym. Takže Jerry, čau kámo, tady si zároveň teda koukám, že můžeme získat pro nás, asi, předpokládám, nějaký ten armor. Locked leather helmet, click to unlock, ok. Head over to the farm and talk to Joe and help some, you get some leather and craft some armor with. Jasně, takže máme teda na farmu, na farmě nám prejde nějakou kůži, s kým, že mám pokecat přesně? Jo, s Joem, takže pokecáme s Joem a on nám dá teda nějakou kůži, předpokládám. Claim product, there is, počkej, what? Počkej, já teda když tady hodím tohleto, co se stane? Kámo, mě se sem dali malinké ty krabičky, co se stalo? Utratil jsem 800. Mám najednou 400, můžeš mi to vysvětlit, kámo, jak to, že mám najednou 400? Instant finish, click to instant finish. Kámo, já nechci utrácet ty gemy. Já to chápu. Když na to kliknem, tak se nám vlastně, my vlastně investujeme peníze do toho, abychom tady měli teda nějaký krávy. Já jsem teda kliknul na krávy a bude to trvat 30 minut, až, no, než se nám teda ty dvě nebo tři krávy, nebo já nevím, než se nám rozmnoží a on nám z toho udělá právě nějakou tu kůži. Zajímavý. 26 leather a 8 raw beef. Ty kráso, docela dost toho dostanem, ale teda nechci říkat, trvá to strašně dlouho teda. Jako 30 minut tady na to mám vážně čekat, jo. Kámo, tolik, jo. Tady máme potom nějakého toho trainera u těch baraks a vlastně u něj bychom teda reálně měli být schopní si právě jak to říct, měli bychom být schopní si vytrénovat teda nějaký ty jednotky. Koukám, že mi teďku tady říká, že nejvíc všeho možného právě na to, abychom si je mohli jako ty jednotky nějak jako vytvořit. Už na to máme tady zatím 4 možné jednotky z asi, tyjo, z 20 vypadá to, nebo já nevím, nechci se mi to počítat. Tak vlastně potřebujeme na ty jednotky právě třeba 10 rotten flashe, 8 kostí a ty kosti a takhle všechny možné věci můžete získat právě v minovém světě. Tady právě minový svět, což je docela fajn na jednu stranu, že tam můžete získat ty věci, anebo samozřejmě to můžete právě získat i u farmera, což nevím, u farmera si kosti nedostaneme. Takže musíme jít do tohohle světa. Já si pokecám tady s tím týpkem a koukám, že když si to upgrade ten náš mine, tak vlastně získáme to, že můžeme jít do druhého patra, což je hustý. Takže evidentně čím lepší větší patro, nebo čím jako patro půjdeme níž, tak tím tam lepší budou věci, což je hustý. Ale potřebujete na to 60 000 goldů. Kde sakra chcete vzít 60 000 goldů? Já fakt nevím. A koukám, že dokonce můžete jít dát pick up one level 1 mine, což je hustý, že protože můžete ten mine sebrat a můžete ho položit někam jinam. Takže
ano, můžeme to přemysťovat, což jsem rád. Hele, pojďme vlézt tady do toho minového světa. A okej, vypadá to celkem jakože hustě. A tady teda si můžeme, skvělý kámo, safe zona, jo. Tady má, tady je, že leaving safe zone, já chci do safe zony, kámo. Neříkej mi, že tady je PvPčko. Počkej, je tady PvPčko nebo ne? Tohle to by mě celkem reálně zajímalo. Nepomně střílejí už nějaký skeletoni, já si říkám. Ale vypadá to, že tady asi PvPčko není, co jsem tak jako pochopil z videa od, koukám, Unique Quiver from Blacksmith level 2 plus pickup arrows. Takže ty nemůžu sebrat jen tak, zajímavý. No, nemělo by tady být PvPčko, nebo já nevím, no s tím se ještě musím teda poradit s Martinem, protože to nevím. Nevím to jistě. Nicméně, ale vypadá to tak, že opravdu teda budeme muset tady teda jako sbírat takhle jako věci různý, budeme muset zabíjet, abychom teda získali nějaký teda věci právě do toho našeho království, abychom si teda mohli udělat konečně nějaký jednotky, což vypadá, že je docela dost nadlouho a mohli bychom se na to třeba podívat někdy příště, protože za prvý potřebuji i nějaký ten krumpáč, potřebuji i nějaký ten meč, abych mohl teda jako bojovat a vůbec celkově potřebujeme to tady trošičku nějak rozšířit. A třeba uvidíte, do příště si třeba udělám i nějaký ty jednotky a mohli bychom jít na náš první raid, pokud byste se o to samozřejmě měli zájem. Já o to zájem mám enormní. Mně se zatím teda jako líbí, že máte takovou Tower Defense hru, onlineovku, ve které můžete prostě útočit na ostatní hráče a zároveň teda musíte chránit svoje vlastní království. Mně se to líbí. Hele, tady to dneska lidi ukončíme. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, dejte like a my se ještě uvidíme někdy příště u pokračování tohoto Tower Defense. Zatím si mějte. Čus. Tak, kde teďko mám sebrat peníze?